Studio N uvádí krátký filmový snímek z oblasti Makarské riviéry. Zavede vás do zajímavého výletního cíle při cestě z Drveníku do Zaostrovu. Z Drveníku, z části Gornja Vala, se chodilo do Zaostrovu původně po magistrále, což bylo s přihlédnutím k hustému provozu někdy i nebezpečné a nepohodlné při dýchání prachu a výfukových plynů. Pro větší pohodlí a bezpečí byla vybudována 3-kilometrová lesní stezka s osvětlením. Vede z části Borovým lesem pod magistrálou nad srázným pobřežím a z části po původní příjezdové cestě do Zaostrovu. Využívá terénních nerovností a je i turisticky zajímavá měnícími se průhledy na moře. Dole pod skalnatým srázem jsou útulná místa na obláskové pláži, poskytující nerušený klid a intimitu prostředí ke koupání, svění i odpočinku. Obec Zaostrok je menší letovisko s přístavem ležící pod skalnatými srázy pohoří Bílkovo na úpatí Reliče. Stará původní obec zanikla po zemětřesení. Současná nová část se zhruba 300 stálých obyvatel se rozkládá na pobřeží při Jadranské magistrále. Pod promenádou s mnoha restauracemi, tavernami, cukrárnami, stánky se suvenýry, ovocem, elektronickou zábavou i sportovišti je čistá, klidná, oblásková pláž, 1,5 km dlouhá, vroubená borovicemi poskytujícími stín a vybavená sprchou. Pobřeží je zde nízké, povlovně se svažující do vody a vhodné tak pro rodiny s dětmi.
Moře je čisté s průzračnou vodou a bez ježku. Z pláže za ostrovů je vidět na jedné straně ostrov Hvar a jižněji pak rozložitý poloostrov Pelješac. Z památek minulosti můžeme uvést gotický hřbitovní kostel svaté Barbory a františkánský klášter ze 16. století s významnou křížovou chodbou a rajským dvorem, kde je také etnografická sbírka starožitností a stará knihovna. A jsme zpátky v Drveniku. Romantická cesta ve stínu Borovic je příjemnou změnou lenošení na pláži.